Dvakrát tam měli Litvinovští sami na bránu a prostě Martinek snížil na 3-2 a pojďte se na Karla Vejmelku, který rozstřískal hůl v obrankovou konstrukci. Litvinov překlopil zápas z 1-3 k vítězství 5-3 a odskočil Kometě extraligové tabulce na 3 body. Tady to vidíme ještě jedno, ano. Hokejka nevydrží všechno. Ale to já se mu nedivím, protože ta frustrace tady musí být. Vedeš 3-1, pak hrubý chyby od svých spoluhráčů a prohraješ 5-3. Já si myslím, že on odchytal neskutečně výborný zápas. A se na žádném golu. Přesně, jasný. Střela pod ruku, ale z blízkosti. Z blízkosti, ty musíš hlídat všechno a že tě to tam propadne, to se stane. A naopak Vejmelka tam vyčapal další 3-4, 5 gólových šancí Litvinova. Ze 3 metrů do lapačky, vynikající zákrok.